Ahoj, zdravím vás zase a tentokrát jsme si pro vás připravili základní sestavu pro aktivaci lebeční nervu. Tuto sestavu je trošku odlišná od toho, co jsme probírali na kurzu v Sakuře. Tady tuhle jsme doplnili o další části, které jako celek fungují tak, jak to Lois vyučuje. A důležitý je, aby vlastně v této struktuře jste tu sestavu praktikovali po dobu, pozor, minimálně 120 dní, bez přerušení. Jo? Takže když se pro to rozhodnete, tak je potřeba opravdu každý den si najít chviličku, těch 10, 15, 20 minut, pro to, abyste tu sestavu zvládli a udrželi se v tom. Tak, pojďme na to. Já nejdřív začnu přípravou. To znamená, jak tu sestavu budeme cvičit. Ve 3 formátech. V sedě, v leže na zádech a ve stoje. Budete to střídat. Nemusíte dělat jenom v leže, jenom v sedě nebo ve stoje. Je dobré to kombinovat. Jo? Takže já to vždycky sedím, ležím, stojím. Sedím, ležím, stojím. Tímto způsobem se dělají dechová cvičení podle této sestavy. Další věc je, že když budete sedět, je důležité sedět na měkkém. Takže židle a něco měkkého pod zadek. Z toho důvodu, že máme lebeční nervy, mají zakončení různě po těle a máme zhruba asi 12 milionů senzorů po našem těle, které dávají signály vašemu mozku skrze vaše lebeční nervy o tom, co se děje. Ten mozek vlastně on nemá oči, že? Takže on používá senzory, které mu dávají informace sluchové, zrakové, čichové, hmatové, jakékoliv další, které mu říkají, co se děje a on podle toho reaguje. Tak. Takže i to, na čem se tvrdém sedíte, tak podle toho i vaše lebeční nervy fungují. Tak. Další věc je, co se týče očního kontaktu. Je důležité při aplikování této metody mít otevřené oči. Důvod je prostý. Jak jsem mluvil o tom, že lebeční nervy mají senzory, které dávají informace našemu mozku. Zhruba v součtu je to asi 12 milionů senzorů po našem těle. A důležitá věc. 11 milionů jich máme v našich očích. Pouze 1 milion ostatních senzorů je někde na tváři, jo, na rukách, různě po těle, různě našeho těla. Takže proto je strašně důležité, abyste používali oční kontakt při cvičení. Nezavírali oči, tady nám nejde o nějaké meditování, abyste si je koncentrovali na sebe, to je opravdu o vizuální kontakt. Tak. Rty, co se týče, mám zavřená ústa a rty se lehce dotýkají. Zuby se nedotýkají, proto my používáme břívko, které bude mít mezi předními 4 zuby. Tak. Ruce ani nohy se nám nebudou křížit a jazyk bude na horním patře. Probírali jsme viewing, ty principy polohy jazyka na horním patře znáte a trénujte ho i podle viewingu tak, ať vlastně ho máte nejenom jako špičkou, ale opravdu až úplně tou zadní částí jazyka, to měkké patro vzadu, aby se tam jazyk dotýkal horního patra. Dřívko mezi zuby se říká. Co se týče dýchání, tak bavili jsme se o rytmice dechu, takže v rámci tohoto praktikování používáme princip 3-6, to znamená na 3 doby nádech, na 6 dob výdech. Jo, to znamená 1:2 zhruba. Jo? Pokud vám to bude cítit nekomfortně, neberte to jako doma, klidně to zkraťte, třeba na 2 doby nádech, na 4 doby výdech. Ale ideálně potom, když se tak jako sklidníte, uvolníte, tak držte si aspoň těch 3-6, ale může to být i delší. Jo? Ale taková ten základ, ke kterému tíhneme, je princip 3-6. Tak, další věc, kterou budeme tam vždycky dělat, tak to je humming. Jo? To je to broukání.
další věc, je velice důležité správné polikání. Zase to známe z Ewingu, ale taky současně i Lois to v technice aktivace lebeční nervu používá. A jde nám principiálně o polknutí fyziologické, které přijde automaticky. My necháme jenom prostor k tomu, aby došlo. Protože v okamžiku, kdy my se sklidňujeme, přepne naše nervová soustava do parasympatika a začneme slinit. Protože si tělo myslí, že bude relaxovat, odpočívat, jíst, začne se vám spouštět produkci slin, tak přirozeně dojde polknutí. Nehledě na to, když je ta dechová vlna, nádech 2, 3 a výdech 2, 3, 4, 5, 6 a případně, když ještě chvíli počkáte, tak vlastně tělo přirozeně v určité chvíli vás fyziologicky donutí k polknutí. Tak vlastně čekejte na tady tenhle signál. Tím určitým způsobem budete protahovat i tu dechovou vlnu. Že vlastně nakonec třeba se může stát, že budete dýchat takovým tempem, že to bude jenom třeba 3x, 4x za minutu. A ta dechová vlna bude třeba 20 sekund, 15, 10. Jo? Takže co se týče humingu a polikání, někdy polštářek jsem říkal. Tak, chyby, kterých se můžete dopouštět, tak úplně nejzásadnější je, že prostě z toho budete vypadávat. To znamená, že se prostě vám to časově nevyjde a řeknete si, že nic se neděje, udělám to zítra. Jo? Prostě jakmile na tohle přistoupíte, tak vlastně to je pomaličku začátek konce. Je potřeba opravdu udržet konzistenci. Radši zkrátit tu sestavu, nedělat tu dlouhou, ale prostě aspoň udělat aktivaci a krátká dechová cvičení, ale za mě ideální udržet tu konzistenci třeba těch 10-15, ideálně 20 minut. Tak, další věc, která je chybná, je pokud budete opravdu zavírat oči. Jo? A neměli byste při v podstatě koncentrovaný upřený pohled před sebe. Dejte si před sebe, když budete sedět nebo stát, tak na ten předmět, který se budete dívat, tak dejte nějaký předmět, který je vizuálně hezký. Kytka, nějaké ovoce, jablko, nějaký obrázek. Jo, já z času teda používám třeba obrazovku počítače a na ní mám jako nějaké fotky, obrázky, které jsem tam třeba generují, tak třeba tohle je můj jako hack. Ale může to být třeba nějaký plíšák, cokoliv. Jo? Takže díváte se před sebe a tu sestavu odcvičíte vědomým pohledem na něco pro vás vizuálně příjemného. Tak. Co se týče stimulace. První věc je třeba nastimulovat leviční nervy. První používáme teda bílý květ, sůl, aby jsme stimulovali jazyk, citronovou šťávu a na závěr do zadní části jazyka použijeme teda jablečný ocet. Tak, pojďme na aplikaci. Pojďme hned do praxe. Tak, řekli jsme si, že budeme používat dlouhý uchošťou, ideálně. Pokud nemáte, tak aspoň ten krátký, ale za mě vy používejte dlouhou vatovou tyčinku, lepší manipulace, líp se to všechno ovládá. Takže namočíme si tyčinku, vatu. Já radši více trošku namočím, protože když je to jako na sucho, že byste jako šetřili tím, tak je to lepší, že líp to tam klouže v nose. Jo? Vždycky začínám tak jak jsme si ukazovali na průřezu nosem, tak tady jedu takhle dozadu a tady si zašel až do té zadní části. Lidi, co mají dechové obtíže, mají třeba často nějaké záněty, tak zejména děti, tak tady tahle zadní oblast je dost často zanícená, napuchlá, zduřelá. Jo? A vlastně postupným praktikováním, tím, že vlastně tady do těchto oblastí zasouváme ten uchošťov, teda tu vatovou tyčinku, tak se to působením tady toho oleje se to čistí a napravuje. Takže je to čichový nerv tady v té části a my ho vlastně tady tohle vůní stimulujeme. Tak, pojďme na to.
tyčinku, nejdřív si dám takhle. A krouživým pohybem postupně zasouval dozadu a dívám se před sebe. Druhou nosní dírku. Dejte si dřívko mezi zuby. Klidně můžete i dělat humming, jo? Ale máte otevřené oči. Já to střídám tak, že ještě, abych se přesvědčil, že mám čistý nos, tak si dělám třeba kývání hlavou. Jo, můžete si preventivně dýchnout na mobil a zjistíte, která nosní dírka je volnější. Když zjistím, že třeba při zasouvání narazím tady, že dál už to nedám, protože ta nosní dírka je přicpaná, tak to tam netlačím. Vytáhnu a jedu dál. Druhou nosní dírku. Nikam nespěchám. A podle pusu sling a polko. Teď jdu směrem tady nahoru. A celé to tam jako pojezdím nosem. Můžete vlastně si s tím tak hrát a najít zákoutí v nose, které tam třeba objevíte. Že někdo má, já mám třeba vybočenou nosní přeprážku, takže tady v téhle poloze mám problém, jo? Tak to tam nervu. Ale zase na druhou stranu, když tam trošilinku lehoulince jako točím a lehoulince potlačím, tak někdy se dostanu i do té části, která tam je. A důležité je, když fakt si mít tu tyčinku. Jo, protože někdy, když se dostanete do bodu, kdy to je tak, jako, že už je to trošku nepříjemné, tak najednou můžete zjistit, že třeba zatnete zuby. To nechceme. Úplně uvolněně. No a zbývá ta prostřední část. Protočím. Dívám se furt před sebe. A pokud máte potřebu se vysmrkat, tak se vysmrkejte, ale zase dělejte jenom takové lehké smrkání, tak dělejte takové to tahání až z paty. Což takové jemné, jo? Tak, to jsme měli aktivaci skrze olejček. Buď můžete přejít na hned aplikaci sůl na jazyk, sůl, citron, ocet, anebo já osobně doporučuji jít jazykrok, že začnete dýchat dechové cvičení. Teď teda sedíme. Dýcháme po dobu 1 minuty jednou nosní dírkou. Mám dřívko mezi zuby. A dýcháte jemně, potichu a pomalu. Vlastně to redukované dýchání. Neslyšitelné. Zaměřujte si pozornost, jak vám proudí vzduch tady tím průduchem až tady dozadu. Cítíte teď vlastně, jak to máte pro aplikovaný olej, tak vlastně cítíte krásně, je to eukalyptus taky v tom, takže krásně se dýchá. Lehce to chladí. A je tam ten rytmus. Nádech, 2, 3, výdech, 2, 3, 4, 5, 6. A můžete čekat a polkněte. Nádech, 2, 3, výdech, 2, 3, 4, 5, 6. A polkně. Nádech, 2, 3, výdech, 2, 3, 4, 5, 6. A polkni. A vlastně, jak končí ta minuta, tak uděláte nádech 2, 3 a děláte humming.
patře, ty se lehce dotýkají a čekáte na fyziologický polknutí. Zase z milingu ho nalízám při polikání. Neděláme nějaké grimasy. Jenom práci jazyka, vlastně to vidět na hrdle, jak dochází k polikání, a na obličeji by nemělo být polknutí vizuálně vidět. Takže levou nosní dírku zacpaváme levou rukou, pravou nosní dírku pravou rukou. A čekám, až polknu. Naposledy ahawing. Takže máme aktivovaný čichový nerv pomocí bílého květu. Teď jsme minutu dýchali jednou, druhou nosní dírkou a přecházíme na aktivaci jazyku. Takže jazyk máme rozdělený na několik kvadrantů. Sladky nepotřebujeme používat, protože toho mám v životě hodně teďka. Aby jsme aplikovali tady do té přední části. Já si použiju teda jinou tyčinku, která není od eukalyptu, teda od oleje. Takže použiju sůl dělám tak, že si normálně nasliním prst a aplikuji si sůl tady. Prosliním a polknu. Pak kam jsem si dal? Chybička se vyloudila, tak dělám přerušení, nebo jsem někde dal frťana a nevím, kde mám. Tak, frťana máme. Použijeme citrónního, vymačkaného citronu, anebo citronovou šťávu, ideálně nějakou lepší kvalitě. To není jenom nějaký pseudocitron. Tak, příchuť citronu namočíme a střední část jazyku potřeme citronem. I boky. A kdo chce do pusy vykloktat, polknout, pokud vám to dělá ekluje, tak to klidně vyplivněte a vylíte do umyvadla třeba, ale já to normálně polikám, takže. Mirinda. Tak. Protřepeme. A jablečný ocet. Asi tak jako přiměřeně. Ale jablečný octem si ublížit nemůžeme. A naopak. Nepřízní pro trávení, ale tak namočím a potíráme zadní část jazyka. Můžete ji potřídit. Nejenom jazyk, ale i oční stěny. Zase. Zakloktáme. Polknu. A tím máme aktivaci
za sebou. Další fáze. Aktivace jazyku pomocí dřevěné lžičky, vidličky, nože. Dáme pomalý tahem přes střední část jazyka, bok, jeden, druhý. No, pak to otočím a jedu po horním patře, po podnebí. Zakončím to tím, že po celou dobu vyslovujeme a jako doktora. Jo, když vám paní doktorka říká, otevřete tu, řeknete jo, tak tohle děláte. Takže a polku. To A se říká i z toho důvodu, že vlastně vám to odvede tu pozornost od nějakého dávivého reflexu, který by mohl nastat, když tam prostě aplikujete v zadní části krku lžičkou, tak ať tím si smírňujete tu reakci negativní, která tam potenciálně může být. Vidlička. Zase dívám se před sebe. Já nevím jak vy, ale já třeba pozoruji teď, po tom, co jsem si udělal tu aktivaci citronem, jablečným octem a solí a olejem, tak vlastně, když dělám ten humming, tak vlastně tím už teď cítím, jak jsem sklidněný, že mi vlastně nečiní problém déle vydržet v tom hummingu. Na začátku jsem si cítil trošku nervózně a teď jsem úplně vyklidněný. Poslední nožík, jo? A dávajte si bacha, nezavíráte při tom oči, jo? Takže příbory máme za sebou. Další fáze jazylka nebo hyoidní kost potřebujeme uvolnit. Jo? Vlastně uvolníme hrdlo, taky velmi důležitý lebeční nerv, který se tam nachází, životně důležitý. A jeho dysfunkce dělá velké problémy v životě člověka, takže když si to tam zahrnete, velice důležitý. No, tady je vlastně, si nahmatám vlastně tu kost. Ona je vlastně, není spojená s ničím, je tam vlastně propojená jenom tkání. Není napojená vlastně jaký na kosterní soustavu, takže můžete s ní takhle hýbat. Takže nejdřív ji vytlačte nahoru, jazyk na horním patře, dřívko na horním. Takže táhnete nahoru, dolů, doleva, a doprava. A zakončíte vždycky v tom hummingu polknutím. Není to polknutí hned, klidně čekejte, než se prostě fyziologicky tam dochází vlastně zádrž dechu. A
až potřebujete se nadechnout, se nadechněte, ale pokud vlastně se potřebujete nadechnout, nepřijde ta potřeba toho polknutí, tak vlastně to můžete to polknutí udělat třeba následně v té nádechové fázi. Jo, jak nadechnete, polknete a pak pokračujete třeba ve výdechu. Jo? Tak. A teď budeme aktivovat poslední část v naší sestavě a tím je aktivace motoriky. To znamená zase děláme opakování, máme dřívko mezi zuby, máme 4 opakování a po posledním výdechu děláte humming a polknutí. Jo? A když budete dělat, si schválně takhle nastavím kameru, tak budu sedět, tak když jdete do nádechu, tak zvedáte mate. Sedíte zpřímeně a budete zvedat palce, prsty na nohou směrem nahoru a současně budete zaklánět hlavu, ale váš pohled je furt směrem dopředu. Pak jdete směrem dolů, prsty jdou dolů. Takže první jdou vždycky prsty nahoru, hlava se zaklání. Pak jdou prsty dolů a hlava jde no. Upřímně se díváte dopředu, jo? Takže. A polka. Znova. Čekám. A polka. Zase prsty nahoru a pak hlava zaklání. Prsty dolů a hlava jde dopředu. A polka. Jo, vždycky tam dělám ten humming, já jsem teď dělal, můžu mluvit, ale... A díváte se na ten předmět před sebou. Nebo obrázek. Děláte to 4krát. Já jsem to dělal teď 5krát, ale na počtu záleží, ale uděláte to aspoň 4krát, jo? A to je všechno. Takže máme sestavičku, kterou v této podobě, tohle je základ. S výkladem to trvalo nějaký 20 minut, ale když bez výkladu, tak to máte za 10 minut hotové. Ale zase je dobré využít ten čas za mě k tomu sklidnění. Uvolnění se do toho. Propojit to s dechem. Takže já to mám jako 20-minutovou seanci, zhruba 20 minut, kde potom v té poslední fázi už jenom naskočím tady tohle všechno, jsem sklidněný, zapnu si stopky na budíku, ať vidím zhruba čas. A teď jenom meditativně při otevřených očích na 3 doby nádechu, na 6 dob výdechu a pak čekám, až mě tělo řekne, že se potřebuje polknout. Pak pokračují další dechové vlny. A jak vlastně se sklidňuji, zpomaluju, tak třeba po 5, 10, 15 minutách vlastně ta dechová vlna je taková mírná, že v podstatě máte problém identifikovat vůbec fázi nádechu a výdechu. Vůbec necítím proudění vzduchu, takže když bych si dal prst pod nos, tak necítím. A vždycky pak na konci každé minuty, nepočítám to jenom orientačně, tak jak cítím tu minutu, nebo když bych se díval na hodinky, tak zhruba po té minutě dělám potom nádechu, tak ten humming. A čekám. Proč to trvá zhruba 21 minut? Protože zhruba 20 minut trvá, než když takhle zjemníte, zpomalíte dýchání, tak než se znormalizuje do homeostáze vaše biochemie. Rozevřou se cévy v celém těle,
A hlavně nám jde o mozek, protože mozek má největší spotřebu kyslíku a pokud třeba bez stresu máte nějakou dysfunkci dechovou, tak je větší šance, že budete mít zhoršené zásobení mozku kyslíkem. Díky tomu, že máte třeba přiškrcené lehce cévy. Takže když vlastně zpomalíme zjemné dýchání, znormalizuje se nám pH v krve v celém těle, receptory v krku dají mozku informaci, ať se rozevřou cévy, hladkého svalstva. Hladké svalstvo kolem krčnic se rozevřou, začne proudit do mozku. Okysličená krev s živinama, a najednou se cítíte bdělý, fresh. Jo? Takže já třeba dělám 20-minutové meditace každý den, dvakrát denně ráno večer. Tak jednou to dělám tak, že vždycky ráno třeba dám to Lois, aktivaci s tou 20-minutovou dechovou meditací a večer si dělám klasickou meditaci. Transcendentální meditace, to třeba můžu někdy říct, jak to funguje. A pak to zase otočím, že tu samou meditaci dechovou si dám večer před spaním. Takže jak jsme dělali tu variaci aktivace motoriky v sedě, tak vlastně úplně stejně se dělá ve stoje. Zase stojím upřeně dopředu a jak zvedám palce na nohou, zakláním hlavu, palce jdou dolů, hlava se vrací zpět a přitom dělám ten námík a polknutí. Nádech, záklon a dolů. Palce jdou dolů, prsty jdou dolů a hlava jde dopředu. Co se týče aktivace motorická v leže, vlastně ležíte na zádech, ale jediný, s čím budete hýbat, nebudete hýbat s celými nárty, a budete hýbat jenom s vašimi prsty. Jo? To znamená, když jdu do nádechu, pokrčím prsty směrem k sobě a lehce zakloním hlavu a při výdechu zase prsty dolů a hlava jde se srovná. Jo? Jestli si vybavíte, tak furt jsme mluvili i o tom dýchání, tak pomaličku si tam můžete tady tohle vkládat. To ještě rozvedeme v dalších videích. Tohle teď není podstatný. Takže základní sestavu znáte. Začínáme teda aktivací lebečního nervu, čichového pomocí oleje. Pak dýcháme jednou nosní dírkou, druhou nosní dírkou, vždycky, když pravou nosní dírku pravou rukou, levou nosní dírkou levou rukou. Pak přejdu na aktivaci jazyka, sůl, ocet a potom motorická aktivace jazyka pomocí žiček. Jo? A pak poparasujeme zioidní kostí a pak děláme motorickou aktivaci motoriky. A můžete to zakončit podle toho, kolik máte času, tak až třeba 20-minutovou dechovou meditaci. Tak, já věřím, že to bylo dost jasné. Kdyby cokoliv, napište nám to do chatu, na Telegramu, sdílejte vaše pocity, jak vám to jde. Těšíme se na vaše reakce a zase ahoj.